Strana 20, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte vlastní úkoly a vyřešte je. Tak na mapě jsou znázorněna krajská města a pod nimi je uveden počet obyvatel zaokrouhlený na stovky. No krajská města zde uvedena jsou, ale jenom pod značkami velkých tiskacích písmen. Tady zaokrouhlené na stovky ty obyvatele taky vidím, ale co to je za krajská města, takže pozor. Vidím tady Plzeň, Olomouc, Jihlava, České Budějovice, Zlín, Ostrava. Tak to si musím nejdříve trošku určit. Tak, Plzeň, to bude D, já si to tady napíšu. Olomouc, to je tady F. Napovídejte mě, Jihlava, E, ta leží tam. České Budějovice, ty jsou tady nejvíc na jihu, TC. A teďka, kolik obyvatel je Ve zlíň, zlíň, to je tady B. A Ostrava Ačko. Tak, no a pustíme se do řešení. Ačko, malé. Okolik obyvatel více žije v Plzni než Olomouci? Takže nejdřív je porovnám. Takže B. Plzeň, Olomouc, takže od většího odečtu menší, tak to je 169 700 minus 100 000, takže to je jednoduché 69 700. Podívám se, v Plzni žije o 69 700 obyvatel více než Olomouci. Bezvadný, jde nám to. B. Okolik obyvatel méně žije v Jihlavě než v Českých Budějovicích? Takže Jihlava, E. A České Budějovice, C. Takže stejně, odvěd, i když budu počítat o méně, tak musím od většího odečítat menší počet. 93 900 minus... 50 800. A já chvíli počkám. Mm, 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 mm. Tak, už jste to řekli hlas 43 100, jo? Podíváme se. Ano, v výhlavě žije o 43 100 obyvatel méně než v českých budějovicích. No a Cčko to nechám chvíli na vás, takže si třeba přerušte video a C -čko si dopočítejte sami. No a jdeme na řešení, protože jste si video opět zapnuli. Kolik obyvatel žije ve zlíně A? Pozor, A. Čili sečítáme počty obyvatel těchto dvou Krajských měst, takže jste se dostali k počtu obyvatel 378 500. Ano, takže to bylo 370, tady tohle dalo 8 500. Výborně. Tak a teďka ty vlastní úkoly. No, není nic lehčího, než si zjistit někde počty obyvatel nějakých okolních větších měst nebo i obcí, no a začít je porovnávat anebo sčítat.